Čest, hej, tohle si musím natočit, nevím, jestli to víte, doufám, že jo. Tak, jo, jde to tam vidět. Vidíte tu zelené, co se tam tak nabíhá? To zkusím přiblížit ještě víc. Že to, jo, perfektní, vidíte to? Tak to se mi nabíjí mobil, je to Nokia, není to žádný trapný iPhone, Samsung, nic jiného. A říkáte si, no, nabíjecí mobil, to není nic normálního. Není, ovšem, nabíjel se vám někdy mobil, aniž byste ho měli v nabíječce? Mně prosím ne. Takže nevím, co se to děje. Ještě to tady aktivujeme. A podíváme se znova. Ty, nepínej se display. Já to musím nejdřív zaostřit. Ty svině. Ano, stále se nabíjí. Je to neuvěřitelné. Jak vidíte, žádný kabel, můžu to zvednout, otočit. Zkusím to mít v ruce a pořád se to nabíjí. Ano, vidíte to. Prostě... Nokia, baby. To je lol.